Takže ti lidi, já vás vítám u nového videa. Dneska se jsem natáčí Marshall, jinak jste se mohli všimnout. No. Čest? Nebo? A je to mapa nějaká, bla bla bla, tady přečtěte, je to super hostelka. No a tady jsou pravidla, který nám Marshall přeloží. Věru rád. Takže, pravidla. Najdi a dokonči Victory Monument. Což je vlastně takový Victory Monument, což ukážeme, určitě ho No nikdy najdeme. to uviděj. Takže dokonči monument pomocí vlny, kterou najdeš v českách. Každá vlna je jinak obarvená. Vždycky používají jakoukoliv obtížnost, kromě peacefulu, takže prostě nikde nesmíme hrát peacefulu, takhle. Nesmíme opustit jakoby vyhrazený část mapy, což asi těžko půjde, když tady všude láva. Přeži jakýmkoliv způsobem a můžeme craftit železní bloky nebo diamantovi. Tak jde takto. Jo, já vám tady chvíli dám záběr na ty cedulky, jestli chcete, jak to můžete přeložit. Super hostující of Flames, když tak jenom. To je něco o tom autorovi. Jo, mimochodem to hrál. Myslím, že Minecraft to hrál, jo, takže. Jako nehejtejte, já spolu tomu. Jo? Ne, že Fajn. zničí ten písek, on se vždycky vrátí. A to zničím já. O, cedulka, kala to. Kalhoci, konečně já budu tak necudný. Hurá. Zas tu cedulku. Jistě. Tak jdem. Právě měla správně i zapalovat třeba. Na mě to neskoušej. Prostě jen čapla. Jo, když tak po tím grillem nikdy může být něco. Jo. Oh, sakra, džura. Neče, je problém, že nejdou ničí bloky, no. Prej, džura. Jo, to je tím, že jsme takový vymazený zelený, čo? Pak dám práva. A to se omlouváme, menší fail na začátek. Ej. Pořád ti nejdou ničí bloky. Počkej, zkusím to onlagy. Jo, Ej. dobrý, už jdou. Jo. Jak já jsem tu mapu už hrál, ale jenom hrozně krátce, takže znám ty základní ty postupy, takže. Víš, kde je Victory Monument? Victory Monument už si ani nepamatuju, bych pravdu řekl. Vlastně možná, jo, už vím, už vím. Ano, pouštěj, si je vím. A čo tu? Všetko ber, všetko berem. Jinak si pamatuju, kde je takový dobrý docela jakoby schovka dobrá. Já se budem přibíhat a myslím, že tam je ten Viktor Monument. Teď by to chtělo to dřevo. Oh, Neslyším skalíky. tak skoč pro dřevo, já jdu klidně poušny. Okej. Tuším, že tu je ten Viktor Monument, ale to budeme hodně dlouho kutat. To bych chtěl aspoň meč, teda. Prostě. Jo, tady jsou ty skalíce. Ej, co čumíš? Ty čo měš? Náhodně. Tak co je ta cedulka enchantla, nebo ne? No to nevím, to můžu vyzkoušet. Co ty? Já jsem si už to vyzkoušel. Asi není. Tak. Just for you can talk. Chápu. Krucina. Pardon. Právě jsem zaklel. Cedulka. Klasiky slav, to bude asi název první části té mapy. Ano, je to rozmazení oblasti. Kdo by neviděl, kde, co je super hostile, tak to je prostě tenhle ten styl hry, že někdo vytvoří nějakou mapu, kde jsou spawnery a různý dungeon všelijaký. What the fuck? Ej, Já jsem položil dva bloky a propadl jsem se do lávy. asi písek, ne? Jo. Nechtěl bych. Ještě s těma poušnama řekni. Ne, ty jsem uklidil. Dobře. To je dobře, no. Že já bych s nima spadnul. Taky jsem měl na mále. Dobře, chtělo by to ovšem ne zmocnit se toho stromu. Jo, ještě nemáš. Ještě nemám, třeba že jo, si udělat sandstone nějaký a nějaký písek, abych se tam dostal. Tak já se jdu zdola zabít, abych ho získal. Eww, Jo, lucky. tady je sandstone, to se mi líbí. To jsem udělal já, víš? Jsem takový číkova, takový Já boží tam poctivě stavitel. prokopu rukou. Aha. Už aby ten blok zničili. Hm, Ne! ty se s nimi tak nehorázně seš. S minutím, pardon. Co? Uvni.
Co tady děláš? Tak jo. Jsi písek? Ej, co to děláš? To je osobka docela. Počkej, já jsem se zase nevšiml, dlouho natáčíme. Menší je to to je myšlení, takže se profesionálně zhledu doma neskoušejí, to je, co to děláš? Menší film, nevím, jak dlouho natáčíme, tak kdyby tenhle ten první díl byl nějak dlouhý, jak ho rozdělím na dvě části. Jinak dneska se natočíme víc dílů, tak 3-4 ne. Asi jo. Co? Tak podle toho, jak budeme mít nervy, ne? To je jenom rozkouskuje. Tuším, že nahoře ještě čestka se saplingem, oh fuck. A spawner. Spawner. Už ho ničím rukou. No asi radši jít v tím krumpáš, než ty to zničíš. Tak bych můžeš jít nakopat někam stone? Aha, ještě přijde jedno dřevo, do pr... do hajdubovýho. Ach jo. Viděl jsem tam dolů dřevo. Kam? Děkuji, brzo. Vrátím, možná. Někdy v budoucnu. Ale řekl jsem možná, takže... To je doba, než ten spawner zničí. Já už ho měl skoro zničený a musel jsem ti hodit dřevo. Ach jo, tě dám rovnou kamenej krumpáč, to je to. To je doba. Tam jste v čekání. Už to bude. Už to je. Už to bude. What the fuck, žádná čestka tam zatím není. Ačkej, tak to se mi hrnou udělat sekeru, ne? Au, kademy. Začíná se stmívat. Úplně nahoře by měla být. Začíná se stmívat, to není moc dobré. Vzhledem k tomu, že tady jsou opravdu všude spawnery. To je špatné. Ale já ti nahážu dřevo. Vem crafting a běž to uklidit do té do čestky. Já můžu, no, vlastně to jsme mohli čornout, to. Jo, spadnul mi sapling, tam... Mhm. V tom, v pavučině, tam je zapadlý sapling, super, no. Mhm. Jo, jo. Já nic. Čeká, to je, to by opravdu měla být čestka, co se tak pomocuje, nebo že by byl už tak seniorní. Nebo si to splet jinou mapou. No to, no tak... Prděli mě spad jeden, pardon za prostý slovo, ale mě spad sapling a spadnul do lávy. Nevadí. Najdeme jiný. Pokud byste možná měli zájem o tuto mapu, tak možná Denny to dá do popisku videa, takže... No jestli mi pošleš odkaz, tak to dám do popisku videa. Jo, určitě, najde to normálně na Minecraftu. A proč se to pošlu i Dennym. Já spadnu do lávy s crafting tablem. Nevadí. Ještě, že jsem měl dřevo. Nebyla to čestka vůbec. Vůbec to není čestka. A vůbec z ní nebyl jeden sapling. Vůbec. Ne, byla tam čestka. Jo, se saplingem jedním. S jedním. Tak... S jedním? Kdy se hodí? Musíme někdo... Ne, Creeple! Au, něco jsem slyšel. Ještě nebou. Ježíš, další sapling, ale to není můj. Au, jsem se ještě zabil, mám 3 srdíčka, bře 2,5. A nemám skoro žádný hunger bar, to je špatné. Shit. Lagy, ignoruje se mapa. Počkejte. To je generace nemůže, když už je předvytvořená, ale to nevadí. Aha, tady seš. Já se bojím skočit dolů, abych se jinak... Vidím sapling. To je fajná, to bylo ber. Všetko no, ber. Beru jen, že budu muset hodně ničit teďka kameny ruky. Au! Máš krumpáče. Mám krumpáč jeden. Ten, jeden ten a jeden ten. Tak jsem pofajnul. Ať jde lepší nám. Pojď tudy. Tudy. Mám, hele. No já jdu tam pro sapling. Já mám 3, takže klid, jo? To je jedno, já chci mít taky. Bohužel mám. Potřebujeme najít hlínu teďka. Hlínu? Nevím, jestli tady vůbec můžeme najít. Ale jo, určitě nějaká hlína bude. Skeletoní. Pojď za mnou. Tady měl tady být ten úklid. Ano, vypadá to, že ano. Mám se skočit zase do lávy. Jinak, možná potom bude v popisku odkaz na můj kanál. Aha.
kde bude dělat videa. Ale zatím žádný nejsou, takže... ale určitě začnu dělat. Dojdi pro tu čest, co tam je na spawnu, mě se tam nechce. No, svůj čas asi jednu dál. Po dolu tam bude překvapku. Jasně, tam jsou ty poušny, ale... No ty kašli. Pak je vezme. Tam je něco lepšího dělat. Co tam je? Oh, lag. Nemá být ve Victory Monumentu lapis blok. To právě že ano. Můj fail. Že bylo v nějakých mapách. Dneska jdu, ní bude první jeho. Jeho vada. Ani ne. Ale sušenky. Zase kalhoty, ty jsou mi fakt platný. Poušny. Poušny. Ne, já tam nechám. Pojď si vzít něco z tohohle toho. To je ta i velice vědětná. Já se vezmu polovinu sušenek s dovolením. Tak jo. Já bych umřel na hlad. No ty vado, ty jsou opravdu výživný ty sušenky. Jeden hunger bar, no, to je hrozný. Lepší než dřív to dávalo jen půlku. No to půjde. To bych možná tady nechal. Ještě jednu postel potřebujeme. Takže areár rušený. Pojď si lehnout, no, když si lehneš na tu postel, tak jakoby tady furt budeš mít spawn. Dobře, je to došlo. To já si nechám ty vozíky a ty rušenky. A pokud si dobře pamatuju, tak tady by měl být Victory Monument. Jo. Je tam. Je. Že to dámy a pánové Victory Monument. Tady budeme vlastně dávat jaký ty vlny. Takže tady máme prostě White Wool, blblbl, Orange Wool, Black Wool, až po Iron Block, Gold Block a Diamond Block. Vlastně, co je v čestce? Blbost. Hej. Hromada cedulek. Sklo, 19 tisíc dýně, 19 glowstoneů a nějaký torčky tam byly. Torčky už mám já. Já mám 16 torčky. Pěst nějakou muziku, co ty na to? Tak to něco pust. Pam prr pam. Sakra, lagy. Prči, taky mám lagy. Pehnus, no líbí se mi to. Ještě tady něco. Co tam je dál? Tady by dál měl být, myslím, postele. Co tady máme? Hey John, you're... Piston's door is not a trap. This is a rooming on hard. Jasně, takže to není past. Je to roomek, takže nějaký prostě bezpečný. Prostě vlastně nějaký pokoj. A že ta mapa je těžká. Si můžu odpočívat velice jako asi. Zřejmě. O, můj bože, to tady je od Minlanovi. Protože tady je ten. Broomingstead, nebo na vyrábění těch lektvarů a enchanting table. Jo, enchanting. Nether Barty, tak to tady opravdu minulé bylo. Je, mám koláč. Ty jo, vážo. Dej mi koláč. Dej mi do huby koláč. Do nožičky, víč, pojď. Co si, žercelaj klidně. Pojď tady. Vítám vás v vašem novém bytě. Odjeďte s tím autobusem. Hej, tak uděláme tady barák asi v té místnosti, ne? Ano, taky bych řekl. Ale to nemáš, víš doma. Mňam. Vy mi taky. Já jsem se chyral, pardon. já jsem dám náhradu. No tak... Hovada taková náhrada za všechny prachy. Ale dobře, mám tady setting, tak to je. Tak čekej, já skočím pro ty věci tam, co tam byly v čestkách. A tady se zabydlíme teda asi, ne? Asi jo. Já jsem hodím vejpou. Nebo když o toho vy... Ok, tak. Hele, já už dneska ten díl bych už možná ukončil. Dobře, takže nepak seš, já chci se loučit, nepak seš. Čekej, vyť, čoruju čestku. Pojď sem na spawn, jak tady potřeb, teda na začátek. Ty potřebuješ, pojď za to sekeru. Jo, no to jsem neměl, sakra. No tak prostě pardon, no. Vyber tu čestku a zničí a vyberí. Nebylo, co to je moje. Všechno to bylo. A, pekata. No, to tady můžeš nechat, to nepotřebujeme. Dobře, tak bychom ten díl mohli zapíchnout asi. Tak ještě si trošku postavím barač, tam tu naší místnostku a zapíchneme to. Zapíchneme to. A potom ty dveře předěláme na to, na páčku. Jom z jedné strany, aby nás nelezly mobové. Tady je dost světla, tak asi myslím, že není potřeba. Tak to necháme zatím, no. Tak jo, tak nahážem do těch čestek. Postel ne. What the fuck, já mám druhou postel. Ládí, kudem se vyspal. Brdě, tady těch postelí byl, jak jsi to řekl. Vyvláčku. Tak jo.
Tak já vyhážu ty věci a rozloučíme se s tím. Dobrá. Ještě dřevo mám u sebe nějaké. Dobrá, symbolicky sem dáme ještě crafting table. Tak jo. Že tak to furne, jestli na to nemá. Tak vycrafti, tady máš stone okolo dost. Dobrý, tak to vykreslíme příště. Tak jo. Takže tohle to byla teda nová série, bude asi hodně dlouhá, protože naše neschopnost to je asi velký, no. Plus můžu dělat jenom 4-hodinový díly. No nic, takže já se s váma loučím a čau. A. Pozdrav. Pozdrav. Okay.